Dobrý den, milé děti. Pěkně nás všechny vítám u kresby ovce nebo ovcí. Přeju nám všem, abychom se u toho bavili. Budeme tu zábavu potřebovat. Tajně doufám, že se u toho smějete nebo alespoň trošku usmíváte, když záběry na ty ovce vidíte. Protože budete tu zábavnost a úsměv potřebovat, aby vám ten úsměv vydržel. Ve skutečnosti se jedná o velmi náročnou kresbu. Pojďme se podívat, jak to budeme dělat. Takže nejdřív uděláme dvě kolečka blízko sebe, které nám budou tvořit oči. Já vás několikrát za tohle skicování budu vyzývat k trpělivosti, protože ono to nepůjde hned. Pak se vám taky přiznám, kolik těch pokusů jsem musel udělat já. Takže jakmile půjdou kolečka očí, přidáme ovál, který bude tvořit tlamu ovce. Zase nevzdávejte to, když to nevyjde na poprvé. Ovál je ve tvaru uší. Následovat bude taková jakoby čupřina s takovými vlnkami vlny, typickými pro ovci. Pusa. A oči nechte koukat tu ovci, kam chcete. To celkem jsme zvyklí dělat z jiných figurek, z kreseb, které jsme dělali, když jsme byli spolu v normálních časech. Znovu, nebudu se stydět, že to několikrát zopakuji, buďte trpěliví. Teď vám tady promítnu hromadu pokusů. A to není, to tam neuvidíte všechny. Různé verze, nepovedené. Než jsem je všechny vyhodil do koše, tak jsem se rozhodl se nestydět, napráskat se a ukázat vám je. To neukazuju nějak svoji hloupost nebo nešikovnost, ale spíš bych byl rád, kdyby vám to ukázalo, že to jako není ostuda, když to člověk neumí hned. A buďte trpěliví, až to budete dělat. Takže pokud se pracně proskicujete, prokreslíte tou hlavou, tak přijde tělo, nebudeme ho podceňovat, řekl bych, že je to lehčí, ale uvidíme. Takže vidíte znovu ty samé záběry, jako byly na začátku. Teď už se budete více soustředovat na jednotlivé prvky. Hlava, kterou jsme si naskicovali, nohy, tělo snad půjde jednoduše udělat. Zkuste různé tvary. No a já už jen dodám závěrem, že mě to téma tak zaujalo, že už mám rozmalovanou malířskou verzi, kdy přestože příští týden budeme dělat vlastně stejné zvíře nebo stádo ovcí, tak to budeme dělat jinou technikou. Uvidíte sami, že vlastně změnou té techniky je to najednou úplně o něčem jiném. Mějte se krásně, buďte zdraví a těším se na vás. Mějte se hezky. Naschledanou.